Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka z herní série World of Warcraft. Dnes se podíváme na startovní lokaci Pandarenů. You are a Pandaren, born and raised on the mysterious Wandering Isle. While many of your fellow Pandaren prefer a tranquil life, the lure of adventure burns in your blood. Recently, the Wandering Isle has begun erratically weaving about the world's oceans. The air grows cold, and your island home is spiraling toward disaster. As one of the most promising of students at Master Shang's monastery, you may just be the salvation for your people. But first, you must complete your training. Dámy a pánové, již máme za sebou zdárně všechny startovní lokace alianční strany, všechny startovní lokace strany Hordy. Děkuju Mašinsky za odběr. A nyní nás čeká poslední pandarenská výzva. V první řadě si tady hodíme autoloot. A proč jsem si pandareny nechal nakonec? Odpověď je jednoduchá. Pandareni jsou ze začátku neutrální a po dokončení celé lokace startovní si můžete vybrat, zda půjdete k Alianci, anebo zda budete pomáhat Hordě. To je hlavní důvod, proč jsem si nechal pandareny až úplně nakonec po všech ostatních rasách. Nyní nás tady čeká úplně první úkol. Jak vidíte, máme tady posilovací pytle, které využijeme za chvíli u dalšího questu. Nyní bychom si měli vzít zbraně. Equip tady máme hnedka na začátku. A jen co si to equipneme, tak zrovna budeme pokračovat dále questem. Který je splněný, odevzdáme a vezmeme si další. Pandarenská lokace došla s datadiskem Mists of Pandaria a přidala tady pandarenskou rasu. Aktuálně, jelikož se plánuje datadisk Shadowlands, tak pro předplatitele, kteří si ho zakoupí předem, se odemíká možnost mít Pandarena jako Dead Knighta, což standardně nebylo a odemíká se to až od Shadowlands verze. Je to taková trošku perlička vůči prakticky náboženství Pandarenů. Na druhou stranu je to logický krok, protože každého mrtvého mohli nemrtví rytíři oživit. Tedy aktuálně máme základní jeden spell. Quest máme kompletní. Odevzdáme a přesuneme se i hned dále. Vidíte, že jsem tam použil spell, který je specifický zde. Ten spell má účinek uspání, takže si můžete vyřadit soupeře na chvíli a buď se od něho vzdálit, nebo se věnovat druhému. Nyní máme vyzvat 6 springů na souboj. Vezmeme to velmi rychle, jak nám spell dovolí. Další v řadě. O, ten se počítal taky, máš. Nice. Počítá se to i ve dvojku. Když to člověk smahne. To je parádička. O,
Pojď. Complete. A mistře. Splněno. Burn. It is good to see you, my student. Tak, podíváme se, kde to máme. Hej, a tady jsou jenom na fight studenti. Okay. Tak, šup dolů, nebo... A, to vede ještě nahoru. Okej. Okay. Na, tady máme. Spáleno. Můžeme zpět dolů. Všecko musíme pěkně oběhnout, protože tam ta cesta není spojená vůbec. Defeat Jaumiro. Tak, jdeme na něj, kde pak ho máme? Kus vepředu. Tak, kde pak si? Tamhle čeká. Na druhé straně mostu. I am out of range. Tak jo, tu máš. Přiblížíme. A, dobře. Kopačka. I do not have a target. Máš to. Tak. Ukloněno, splněno, jdeme odevzdat. My time is passing, but your time approaches swiftly. Další questík. Speak merchant. Šup, jdeme tam. To celkem tady rychle odcípá v tom úplném začátku. Až se dostaneme dále na té mapě, tak už se to zase zpomalí o něco. Tam už toho bude zase víc, poměrně. A kde pak ho máme? Lišky. Tak, pojď, tu je. A čeká na nás. Tell me of your travels. Už můžeme něco prodávat. Davaj. There is no hurry. Máme vůbec něco k prodeji, ale jo. Něco málo už nám zabírá inventář. Pryč. Healed. Uvidíme, jestli to bude potřeba. Uším, že asi ne, ale... Pojď sem malej skrčku. Staneš nakopáno. A ah, tady je se sudem. Už utekl. OK. Tak to nic. No vida. Máš sud? Nikam. Žádný krádeže, ty malý zlodějíčku. Tamhle máme dalšího. No vida, tady je dost. Šup, rychlej loot. A teoreticky můžeme smíknout a oba naraz. Ať to nebereme úplně po jednom. Ten mank by měl něco stát už na tom začátku.
aspoň takhle pár mobek. A zrovna když už jsou tu. SQ Code Driver. Jo jo. Hello. A. Tak to byla hodně rychlá záchrana. Pokřikuje, pobíhá. A běží rychleji. Nemrava. Jsem o malém přeběh, už to asi zpomalil. Zdravíčko, zdravíčko. A jdeme odevzdat. A challenge in compassion and humility. By helping merchant Lorvo, pomoc splněná. Master Shang would be pleased. Samozřejmě, davaj. Next one is on me. Greetings, wanderer. Bordel pryč. It's good to see you. A davaj quest. Meet me up in the cave if you would, friend. Protect. Já chci taky. Mám vyskákat. Asi bohužel nic, no. Takže... Jojojojojo, hnedka bitva tu máš. Na co tu čekáš? Ha, ty se nepočítaj. No okej, no. A těhle už jo. Rychlá kopačka. Pojďte, poběžte. Čau čau koule, zdravíčko. Baba Yaga hello, welcome. Aktuálně troublemakery nakopáváme. Běhá jich nějak málo. Pomaličku se to naplňuje. Ale no více mi stačí jenom stát a čekat, než doběhnou další. To má tak strašně málo života. So our path lays before us. Speak to Master Shang Zi. Forget injuries. Never forget kindness. Tak. Splněno a můžeme úplně pryč. Speak G Fireball. OK. A zase pomalé běhačky. Jak už to na těch startovních lokacích bez toho mounta bývá. Za mě ta startovní lokace Pandarenu je hodně povedená. A určitě stojí za to projít celá. Když ono to Pandarena stejně nepustí perč, dokud to nedokončí. Tak. Zabít útočníky. Co ty tu visíš? Opičáku.
kde zase visí, na kterým stromě. A tady budou. No jo, pověšeny. No, na ty nástřiče se nedostanu. Motorka s achievementem pro... že můžete mít řidiče už od startovní lokace. Tak tam člověk musí mít koupené všechny herunky. Úplně. Vychází to cca nějakých 38 000 goldů, pokud je exalted reputace, tak by to mohlo být i levnější. Pokud tam teda nepřidali nějaké a jestli to počítám dobře. Tak, splněno, 8 nakopáno. Tu máš. Další dva questy, davaj. A ty mě vedou zase úplně jinam. Ok. Čím to může být? V kolekcích? Helm holder. 35 helm, jak to chce. Aby člověk dostal toho mounta, tu motorku z těch helmek. To je přesný počet. Tady je píjíce už utíká. Temý god na něm. Děkuju za odběr na YouTubeku. Dívej gameplaye, ať se ti líbí. Kopičák dostal kopačku. Neasiku, vítej. A poslední, jo, ještě jeden rutík. Děkuju za follow, pane. Tak, tady máme splnit. Summon. Living Air, dostane klepec. To, že Pandaren je rychlejší než vítr. Tak. A někde ještě tady, jo, tady je kořínek. Poslední kořen, nejspíš do polívky. Tak. Splněno, jdeme odevzdat. Už konečně máme ty kotouly. Tak hnedka to bude rychlejší ten pohyb. Sice není to úplně jak ten mount za herunky, ale aspoň něco. 50 questů. Za zhruba 19 minut. No. Hodně dobře rychle utíká. Tak, tu máš. Počítám něco přes 100 questů by tady bylo. Na celý ty lokaci, než s tady má člověk zmizí, tak spíš dvě a půl, tři hodinky. A ty pandarény. Ne, asi jestli se dá koupit vovko přes Paysafe Card, netuším, nikdy jsem to přes Paysafe Card neskoušel pořizovat. Většina to řeší kreditkou. Teoreticky by to mohlo jít, pokud to má na stránkách, ale
To bys se musel podívat přímo. Out of range. To... aktuálně bohužel netuším. Tak, rychlý posun do jeskyně, šup. Většinou, co jsem řešil vovku, tak buď kartou, anebo fyzicky krabicovkou. No. Proskočit. A tady nahoře ho máme schovanýho. Co tu budeme mít? To vypadá jak nějaký duch. Objektiv. Zapálíme. A zapálíme. Rychlý quest. Koule, jestli si někde nepamatuje tvůj login na Blizzard. To je dobrá otázka. A on za to, že v první řadě by si ho měl pamatovat, ty. Pokud zapomínáš hesla, tak můžu doporučit program Keepass. Je to šifrovaný, hlavně když si tam dáš aj s tokenem. Tak si tam můžeš ukládat hesla. Pak nemáš problém s tím, že bys nějaké zapomenul. O, tak ty mě budeš kopat ze zadu. Tak nějak mi moc nedává damage, ale já mu taky ne. Jo, tak on mi dává na dálku. Co to vlastně dělají? Blessing, increase damage, increase mana regen. Nemám manu, tak to mi nepomůže. A increased health, regeneration. No, tak to už jo, to už se hodí. Complete. A co si vyberu? Tu handku? Nope, jedna ručka. Než tu handu. Tak hnedka si přehodíme. Spirit Fire. Jo. Boty nemáme, legy horší, mail nemůžu. Leder, určitě dáme jinou tuniku. 2,60. No a jak to dáme klidně sem. Rychlost. Identická, takže je to jedno, jinak do levé ruky. Do levé ruky se dává spíš rychlejší a do pravé pomalejší zbraně. Tu máš. Naházeno, rozmícháno. Tak což, punte. Plně hoříš nadšením, jak vidím. Koule záložky v mobilu, PayPal nebo přímo kredit debit karta. Jo, jak říkáš, no. Takže u toho Blizzardu takhle. Ono celkově přemýšlím, jestli někde vůbec ten paysafe card berou, upřímně řečeno. Tady také společnosti. Tak to doběhneme s ním. Tady ten ohnivý, toho bych si... Jdeš. Bych si teoreticky mohl vyvolat jako peta.
Pet Journal. Jak se to může jmenovat, tady ta malá potvora? Spirit. Fire. Tu. No. Poběžíme si to, najdu jenom takhle. Letecky. No, musím celý oběhnout, to je pěkný. A nebo že bych ho měl ještě v bance nenasazenýho. To je taky celkem možný. Obsidian, Adder. Tady zatím aspoň doběhneme nahoru. Jsem tam doběhl zjím, než jsem ho našel. Nevadí. Ach, to bude bez kompaniona. You have found Hyo and brought him safely to the temple. There is a much larger problem in Blizzardu. No, is in pain. If we do not, nemám tuto metodu, takže nemám právě přesnou představu. Nastavíme ho. We need the four elemental spirits. A prstím. Tak. A první jdeme doleva. Go to the Dino farmstead in search of Bugao, the spirit of earth. Šup. Hej, nazdar, prcku. Byl úplně žavý, přesně tak. Hlavně když jsem ho rozmíchal ten plamínek. Ujedu jim nebo doběhnou? No jistě, že doběhnou. Jo, toto je příjemná vsuvka od Blizzardu. Že se něco splní v příběhu a tady děcka už běží a hnedka oceňují. Enough of that. You will not find a better bargain. Můžeme co koupit? Co vlastně učíš? Catering. Jo, to je jenom pověz mi. Ne, je tu i trénování. Takže herbalismus určitě si vezmu. Dávaj. Rychlejš to bude expit. Production. Gathering. A další budu chtět asi skinning nebo mining. Přemýšlím, jestli to má kůže nebo ne. Nebudu všecko skinovat, takže se naučíme mining. Tak. Na mining si musím pořídit krumpáč. Mining pick shop. Ten heal asi potřeba fakt nebude. Herbalism spade. To ani nevím, že je potřeba lopata. Tak. Někde tule máme otazníček. Tady je. In time, all answers become complete. A dávaj další dva questy. Evončo. To vydá hnedka, to máme. Kytky. Jedeš?
Člověče, ty mě chceš sežrat, bo vypadám jak žába, no. Žába ti dá klepec, ptáku. Tak, tady máme parazit. Aha. Jedeš. Už jsem se změnil. Takhle. Dokud co žába chcou mě sežrat. Kytky máme. Já bych měl vyskočit. Skopnout pár mnichů. Tak, žabí stehínko si chtěli dát, ano. Přesně tak. Ale tady tohle když skopnu, tak je z něj taky žába. A za chviličku bude tady útočit. A počkej, já tam chtěl přeskočit. Hop. A kde máme nikoho? Tu seš. Tu máš. Spadni. It is too far away. Přijedeš daleko? Tak tu máš. Padneš. Skáčeme na druhou stranu. Ale žába incoming. Jo, to je všecko. Tak šup dolů. Tady máš, mistře, všecko, co chtěl. A další dva questy tady. Discipline and practice lead us to our full potential. Tak, plný potenciál. Dobře. Jdeme se na to podívat. Aspoň je to rychlejší. I za to tchuře. A kytka, už se mi to ukazuje na mapě. Herbalismus v akci. OK. Wi-Fi. No, tak teďka už vůbec nebude potřeba. Nějaký hilovací jídlo a spol. A teďka další rychlejší expeníčko. Tady si. Přesně tak, pan má herbalku čaký. Mining tomu. A těžíme a hodíme do aukce. Kytky s bordelem. To je waste, dobrý, tak to nechci. Sun Pearl. A The Princess Lane. Dobře. Jdeme zrovna na to. Tak. Želvička. Tak pojď dostaneš na klepáno. To zabil dřív. Koda. Chtělo by to víc těch skoků. Ale jo, už dělej damage. Už se ten heal hodí.
Tak skočíme zrovna pro tu perlu. Stejně tu budou i ti, co máme zlikvidovat. Tak, perla zde. Jo, tamhle kucha, já lutuju. To je správná dělba. Vykopeme, těžká práce minera. V hluboký vodě vykopat. No. Co tu máme dále? Další kytka. Rychlý XP zdarma. Up. Já, nazdar převozníku. You have the eyes of one who has traveled much. Jedno hotový a... Jo, ale čekal jsem, že... Ti nemáci budou i tady. Změníme tuniku. Ale tak nějak překvapivě, ti nemáci jsou jenom tady ve vodě. Či už ani tady nejsou. Tu je. I am out of range. Aspoň nějaký. Need to get closer. Tak pojď. A jo, mě chybí už jenom jeden, tak. Out of range. Můžeme odevzdat. Hurá. Každopádně, dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme i hned, jakmile dokončíme tento quest. Doufám, že se vám videjko líbilo, hodnoťte, komentujte, zítra vyjde další díl z Pandárie, máte se na co těšit a zatím na viděnou.